Krásný dobrý den, milí diváci a čtenáři. 34. vydání týdeníku Jalovec je opět nabito zajímavými informacemi. Třeba o tom, že po 9 letech byl v Thajsku dopaden známý valašský fotbalista. Že obrovitému zuberskému házenkáři přerazili obě kosti nohy. A také, že gang, který je zaměřen na krádeže škodovek, si ani o prázdninách nevybírá dovolenou. Sportovní stránky pochopitelně odráží skutečnost, že soutěže jsou v plném proudu, a to také platí i o kultuře. Jalovec ani tentokrát nezapomněl na ty z vás, kteří si rádi k novinám berete tušku. Věřím, že se i nadále můžeme těšit na vaši přízeň a důvěru. S přáním krásných následujících dní za celý tým týdeníku Jalovec přeje Eliška Keslár. Baže, všelijakých novin vychází, ale Jalovec ten sačte. Jalovec vychází každé úterý.